Pokud v něčem videohry excelují, je to vyvolání pocitu obrovské síly. Přece jen každý úder pěstí, švih mečem či vrh nože působí lépe, když jsme to právě my, kteří ho udělali. Je tak logické, že za desítky let byly vytvořeny postavy se silou převyšující lidské schopnosti. Ti nejsilnější herní protagonisté jsou snadno zapamatovatelní, přičemž jsme si dnes vzpomněli na 10 z nich. Ještě předtím, než jak začneme, nezapomeň nám na video hodit like a o odběru snad už po takové dlouhé době nemusím mluvit. Nebudeme to tedy už zbytečně prodlužovat, že příček nejsilnějších herních postav právě začíná. Na desátém místě máme postavu, která se převedla v herním, knižním a i nově v seriálovém prostředí. Geralt z Rivie ve zkratce zabije vše, co mu stojí v cestě. To by samozřejmě nešlo bez pořádných schopností. Kromě mistrovské práce s mečem, tak Geralt ovládá základní magii pro vytváření různých znamení, od ovládání mysli až po chrlení ohně přímo z ruky. K tomu všemu mu pomáhají jeho nadlidské reflexy spolu s vychytávkami, jako je vidění ve tmě, dokonalý čich, urychlené léčení a mnohé jiné zajímavosti. Jeho největší devizou je, je však schopnost plnit jakýkoliv kontrakt a získat kteroukoliv dámu. Vždyť stačí se podívat na seznam jeho trofejí v obou oblastech. Příčka číslo 9 patří postavě, která se nebere až tak vážně. Bayonetta je z řadu známého jako čarodějnice Ambra. Pokud si ji někdy viděl v akci, nemůžeš popřít, že navzdory nevinně vyhlížející postavě dokáže doslova zabíjet jednoho boha za druhým. Díky speciálnímu tréninku disponuje nadlidskou silou a obratností, přičemž dokáže bezchybně bojovat s téměř každou zbraní, kterou zvedne. Navíc si řekla, že jí na střelbu nestačí horní končetiny, takže si po jedné pistoli připevněla i na obě nohy. Bayonetta se tak dokáže poradit s každou hrozbou, která před ní stojí a vůbec jí nezáleží na velikosti nebo síle jejího oponenta. Nyní zůstaneme při zemi, protože na osmém místě se nachází Master Chief z populární série Halo. No, i když se toho naletal až až. To se totiž stává, když si poslední naději lidstva v boji proti vetřelcům z vesmíru. Trénovaný supervoják s nadlidskými schopnostmi je totiž jediný, kdo může ochránit zemi před rasou Covenantu a je nutno říci, že předpoklady na to má. Disponuje vychytávkami jako supersíla, extrémně rychlé reflexy, zvýšená fyzická odolnost a další. Hordy nepřátel tedy padají pod jeho rukama, přičemž jako armáda jednoho muže devastuje řady protivníků. Podle traileru na novou hru navíc nestratil nic ze svého umění, takže se máš na co těšit. Víš, že si na tom docela dobře, pokud tě přezdívají Zeus. Alex Mercer, který se nachází na sedmém místě, má tu čest nosit jméno řeckého boha, přičemž s jeho silou od něj nemá až tak daleko. Poté, co infikuje polovinu New Yorku smrtícím virem, se vydává najít lidi, kteří jsou podle něho za to zodpovědní. Samozřejmě nebyl by to pořádný virus, kdyby sebou nenosil nějaké šikovné mutace. Alex tak dokáže absorbovat všechny živé organismy, díky čemuž regeneruje své zdraví, ale také může získat jejich inteligenci, schopnosti či dokonce vzhled. A skoro bych zapomněl, nemá problém vytvářet zbraně či tělesnou ochranu jednoduchou myšlenkou. Na šestém místě se nachází další agilní bojovník na styl bajonety s mečem v ruce, tentokrát v mužském podání. Symbolicky nazvaný Dante hraje komedii s bohy a nezapomíná přitom na styl. Syn a člověka oči vědně zdědil nějaké schopnosti po otci. Mimo jinému zůstal i meč Rebellion, se kterým trestal jednoho démona za druhým. Nemluví o tom, že jako všechny postavy v tomto žebříčku i Dante se může pištit nad lidskou rychlostí a silou, navíc disponuje prakticky neexistujícím prahem bolesti. Zranění se ho velmi netýkají a dokáže běhat dále i poté, co byl napíchnut na vlastní meč, protože se dokáže vylečit prakticky ze všeho a to téměř okamžitě. Druhou polovinu žebříčku nám oficiálně otevírá Telion. Po vzoru postav z filmové části Univerza pána Prstenu disponuje úctíhodnými schopnostmi, které je přinucen během cesty za cílem použít. Co ho odděluje od ostatních postav v tomto žebříčku je jeho dokonalé plížení. Přičemž jde o nejsilnější techniku v jeho arzenálu, díky které porazí hordy nepřátel, aniž by si ho někdo všiml. Zajímavější schopnosti mu však dodává jeho mocný prsten a selem Brimbu v duch, který je vázan na jeho tělo. Díky ním se totiž dokáže teleportovat, zpomalovat čas, či dokonce obrátit nepřítele na svou stranu. Pokud by měl někoho takového na své straně Frodo, Sauron by si ani neškrtl. Těsně pod stupněm vítězů se nachází Siri, která si vesloužila přívlastek paní prostoru a času. Řekněme si upřímně, taková přezdívka zní docela dobře, přičemž Geraltova adoptovaná dcera si ji nepochybně zaslouží. Dokáže se přemístit kdekoliv během milisekundy a v jisté míře i manipulovat s časoprostorem. Podle knižní předlohy navíc dokáže ovládat velice silnou magii. Nesmíme také zapomenout na to, že to byla právě ona, která odvrátila apokalypsu a v závislosti na činu Geralta se pro svět obětovala nebo je jen přežila. Každopádně ze dvou dosud zmíněných postav ze světa zaklínače má jednoznačně vyšší moc. Na bronzové příčce máme člověka, který se stal jakýmsi pravcem drsných postav ve videohrách. Doom Guy nebo Doom Slayer za téměř 30 let na scéně nepromluvil ani slovo. Není se čemu divit, nechává za sebe mluvit brokovnici a pěsti. Jde o poslední linie obrany země, přičemž už od 90. let úspěšně trhá démony na kusy, od obyčejných impů až po obludy velikosti paneláku. To je docela úctíhodné, pokud bereme v úvahu, že díky jejich neustálému otravování se Slayerova skrvavená výzbroj dostává do boje stále častěji a posledních letech jim vlastní loupostí pomáhají i Dumgajovi na jeho pekelných výpravách pomáhá jeho super síla, super výdrž, super odolnost a... a další schopnosti, ke kterým si můžeš jednoduše přihodit slovo super. Zůstávají nám ještě dvě místa, přičemž pomyslné stříbro, tedy druhé místo, nezbere kratos ze série God of War. Věčně rozlobený chlapík se po smrti své manželky a dítěte vydal na cestu za pomstou trvající tři hry, během níž vyvraždil polovinu Olympu. Je třeba říci, že většinou měl pádné důvody, ale na druhou stranu jednou zabil boha slunce jen proto, že potřeboval lampu. I jeho však neminou z občasu, tedy alespoň částečně. A jelikož se norští bohové nepoučili od svých řeckých bratranců, dostali se na mušku nesprávného poloboha. Kratos disponuje zejména obrovskou silou a nemá příliš mnoho jiných schopností. Kromě tedy super léčení a zvýšené fyzické odolnosti, je však jeho největší silou spartanský hněv, díky kterému se dostane do modu, kdy holýma rukama je schopný zničit vše, co mu stojí v cestě. Pokud přemýšlí kdo mohl v tomto žebříčku překonat někoho, kdo požívá nesmrtelné entity na snídani, připrav se být ohromený. Před prvním místem si ale samozřejmě dejme tři čestná umístění. Steve z Minecraftu. No, může se to teďka zdát trochu jako vtip, ale když se nad tím trochu zamyslíš, rozbít strom holou rukou a pak být schopen jen tak nosit 45 000 tun materiálu ve své kapse je nadlidský výkon. Sonic. Nejrychlejší savec na světě toho dokáže hodně. Například několikanásobně překonat rychlost světla pouze na vlastních nohou, nebo bojovat proti stovkám robotů. Kirby. Spolknout každého oponenta nebo planetu je velká výhoda, zvlášť pokud dokážeš absorbovat i jejich vlastní schopnosti. No a jsme na samotném vrcholu, kde se nachází protagonista, který svou silou ohýbá realitu. A to si nedělám srandu. Azura svým úderem doslova zabil tvůrce celého vesmíru, avšak ne dříve než proletěl pár planetami, hvězdami a slunci. Pokud si hrál hru Azuras Wrath, je zbytečné vůbec o jeho schopnostech diskutovat, ale pokud by si náhodou chtěl vědět, co tento chlapík zvládne, tak například svýma čtyřma rukama dokáže porazit prakticky cokoliv, z raket vypálených na něj si dělá srandu, ze země na měsíc proletí za 10 sekund a prakticky žádné zranění mu nespůsobí více než menší nepříjemnost. I ti nejsilnější herní protagonisté oproti němu vypadají jako větší skvrny na papíře a prvenství si jednoznačně zaslouží. Tak a to bylo asi všechno. Dnes jsme si představili ty nejsilnější z nejsilnějších, které jsme měli možnost ovládat v digitálním světě. Doufáme, že se ti naše video líbilo a nejlépe nám to dokážeš stisknutím palce nahoru nebo ještě lépe zakliknutím odběru. Děkujeme za pozornost. Napojte se k nám i příště a u dalšího videa. Na viděnou.